název vozu Honda Civic, ten známe dobře. Jako známe dobře posádku Karel Poner, Jan Husák, že uvidíme ještě tyhle Hondy v kategorii N, ve skupině N, ve té třídě 8. Snad to vyjde i dneska. Karel Poner, Honza Husák, číslo 50. Tak je to před pár lety i vítězná posádka této třídy těch háčkových 2 litrů, takže proč by ne? No, ale to tam ještě nejezdily ty rychlé R3. Jo.
tohle skutečně v homologaci Hondy není. No, už je mi jasný, proč je ta rampa takhle vysoká. Oni s tím pánové stavitelé asi počítali. No nic, zeptáme se Karla Polnera. To je poděkování našemu sponzoru, když to může mít Red Bull, tak protože jsme nemohli vyvědět popelnice. Tak to samozřejmě je to stylový. Ale kde mají ty popelničky? Red Bull má vždycky Red Bullačky, tak kde mají popelničky? Ano, je tady správný dotaz. Red Bull má vždycky sebou i slečny, Red Bullačky. To musíme ještě vychytat. Příště. Takže gratulace do výhodných Čech. A my už jsme na cílovou rampu, tak je posádku 51. Pavel Přibyl, Aleš Pěl.